Takže tady máme zkušební provoz. Tady jsou na malé balíky. Je to typ New Holland. Byli jsme požádání, abychom vysovali slámu. Tady z toho vypadly ještě asi... Uj. Dva balíky se nám, možná tři. A teď tady máme slámu. Nádherné balíky slámy, podívejte. Ten stroj je pore pasu vázání, měl jsem to tak. Nějaký mouky to ještě samozřejmě má. Ale dá se s tím stroj pracovat. Toto je zakázka pro město Náchod. Aby Medvědovi bylo v zimě dobře. Tímto zdravím paní pečovatelku, ošetřovatelku.